Čau, jsem Matěj, tohle je moje máma Dominika a to jsou News from the Street. Cibua! Redenang vzpomíná v novém klipu Cvak a posílá tracklist k jeho albu. Život nám protek mezi prsty, nestihl jsem žít s vámi zatímco jsem nasledoval sny. Každý týden utíkám a cestuju mezi městy, kde maluju život a lidi chtějí slyšet mý kresby. Supreme odjel další kolaboraci, tentokrát z Rap A Lot Records. Karlo posílá videoklip Milky Way se slovenským králíkem a o produkci se postaral Amida. Letím k tebe jako Segway, žerem víci jako Subway, jsou Coca-Cola, ty jsi freeway, rich forever, jdem that way. Mayday, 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 každý den chceme mať mayday. A Amidův beat hraje i v nové skladbě od Strapa, Fuck. Fakt nedá mi toto, však toto sa nedá, že zlodej má takúto kuráž. Fakt dajte mi lopatu a pôjdem do davu, dojdem tam k nemu a tu máš. Fakt musím utiec hned, daleko od vás preč. Každý furt niečo chce, pre mňa už moc vás je. Snapchat si náprý udělal píču z Instagramu. Lil Pump posílá videoklip ke skladbě Flex Like Uhu. Pornhub lidi taky vyprankoval na API a to, že sdílel vaše poučná video, i když nezdílel. Paint se spojil se slovenským komandérem Groundown a posílají street video ke skalbě Novej den. Seru na ten tvůj tvrdý výraz, kvalita to je priorita, píčo, moje priorita nikdy neutíká. Priorita nemluvit s výzlem, priorita kámoše nestřídat, priorita ze sebe vyštímat, maximum když v klubu na stage vlítnou. Novej den, novej Texas. A na Build a Creation posílá další trailer. Vyjebané panenky. Project Baby je venku a je to dokument od Kodaka Blacka. He used to come in the store with all the jits from the projects and he would steal. One time I called him and when I called him to come back in, he told me to suck his dick. So on another occasion, a couple of days later, I seen him in my studio next door. So I said, "What you doing in here, badass jit?" He said, "Fuck you." Nejchejší autodrom je tu, na Matějskýho nenajdeš trailera po matečáku. Apple chce produkovat jejich vlastní grafické čipy pro jejich telefony. Orlando Bloom se v nových Pirátech z Karibiku vrací jako Will Turner. Cigo a Grimo posílají vizuál ke skladbě MKZ. Dobré věci, nejen dobré zaplatené kšefty. Nezalepí tě nám oči, nejsme vaši štětky. Tancujeme s vlkmi, oslavujeme ten život mimo zlaté klietky. Voláme se sestrami a bratmi, za tmy hovoríme s duchmi, tancujeme s vlkmi. Lukas, Robis a Doki jsou tu s klipem Renegade. Drž už prosím píču, já nechcem počuť nič už. Já nechcem vidět tvoj cít tak, jak nechcem nemocnicu. Já nemám právě krízu, on ty má stále schýzu. Nevím, čo máte v hlave, prečo mi furt kary píšu. Made in Tokyo prodává zmrzku v klipu od Famous Dexe s názvem With Your Bitch. Já se tak těším na koncertky, droga, bracho. I get the key, piano. I get the money, my ammo. My dirty, yo, me, that's my ammo. Fuck it, little bitch, now they calling me Rambo. Catch me downtown with your bitch, ayy. Wait, ride around with your bitch, whoa, yeah. You should know your love, fucking bitch, ayy, yo. Bylo tohoto customu Adidas X Atmos potřeba? To víme o marihuaně v roce 2017 nám ve videu shrnul Healthcare Triangle. There's no evidence or not enough to say whether there's a link between pot use and esophageal cancer, prostate cancer, cervical cancer, non-Hodgkin lymphoma, penile cancer or bladder cancer. There's also no evidence or not enough to say whether smoking pot affects the chance of your kids getting cancer. Lucas Robis at Robis. Robis. Robbie.